Dobrý večer, vážení přátelé. Opět vás tady vítám u pořadu Pro vás a s vámi, u pořadu Nad dopisy posluchačů. Tak máme po volbách. Na dlouhou dobu po volbách, protože teď 2 roky volby nebudou. A já nevím, jestli je to dobře nebo špatně. Protože už od roku 2013, to byl tehdy ještě Úsvit Tomio Okamury, tak vždycky před jakýmikoliv volbami se zvedla taková vlna nenávisti vůči vlastenecké straně, až se mi z toho dělalo někdy špatně. Samozřejmě po volbách to zase trochu utichne. Nicméně, jak se dívat na tyto naše komunální a senátní volby? V první řadě musím se oznámit, jak jsem to řešil já. Já mám trvalé bydliště ve Staré Boleslavi, to znamená dvojměstí Brandýs nad Labem Stará Boleslav, a byl jsem tam celou řadu let zastupitelem a radním. A tak jsem se tam vydal, je to 70 kilometrů, nicméně jsem se tam vydal, protože jsem si předtím zjistil, kdo tam kandiduje, a zjistil jsem, že tam nekandiduje ani jedno hnutí, ani jedna strana, ani jediné uskupení, které by mělo vlastenecký program a o kterém bych věděl, protože většinu těch lidí za ta léta znám, že jsou opravdu vlastenci. Stejně tak tam nekandidoval žádný kandidát do Senátu, protože tam byly senátní volby taky, kterého bych mohl podpořit. Popravdě řečeno, byla tam kandidátka, starostka Hlavence, paní Smotlachová, já ji znám asi 25 let, teď už jsme se pravda dlouho neviděli, ale když jsem dělal tam ty středočeské noviny, tedy v těch novinách, když jsem pracoval, tak jsem jezdil po tom středočeském kraji za všemi těmi starosty a starostkami, kde jsem ty informace získával. A v Hlavenci paní Smotlachová, je to malá obec, taková kousek od Staré Boleslavy, ale paní Smotlachová byla vždycky perfektní, měl jsem ji rád, byli jsme velmi dobří kamarádi, dobře se mi s ní spolupracovalo a můžu říct, že po celá ta léta, která tam starostovala a starostuje, tak ta obec vzkvétá. Možná i proto, že paní Smotlachová má farmu rodinou a mnohdy jsem jí odpoledne, když bylo po úředních hodinách, tak jsem ji zastihl normálně v monterkách, jak maká na té farmě. A tak jsem rád, že tam se dostala do druhého kola a jestli tam někdo bydlíte, teda je to volební okrsek Mělník a zasahuje to až do Brandýsa nad Labem Staré Boleslavy a taky toho Hlavence, tak paní Smotlachová je dobrá ženská. Nicméně je to zavilá ODSačka. Opravdu velmi poslušná ODSačka a proto jsem i paní Smotlachovou právě díky té stanické příslušnosti do Senátu volit nemohl, protože bych neměl čistý svědomí. Já co si pamatuju, tak oni všichni, a většinou to byly dámy nebo ženy, tak oni byli většinou poslušné. Někteří ti straníci se vzepřou, když ta strana prosazuje něco, co se jim nelíbí. Ví, ženy většinou ne, oni to nedokážou. Ženy jsou loajálnější. A tak jsem tam neměl koho volit. Ale zároveň jsem chtěl zvýšit účast volebním. A to proto, že čím vyšší volební účast, tím hůře a tížeji se překonává 5% kvórum pro vstupu do zastupitelstev, protože i tam je to 5% kvórum. Vysvětlím. Můžete mít, kolik chcete preferencí, když ta strana, za kterou kandidujete, dostane třeba 4,2% v tom daném městě nebo obci, tak se do toho zastupitelstva ten člověk nedostane. A ty preferenční hlasy, které jste tam křížkovali, tak ty jsou jenom na přeskočení kandidáta na té které straně. Takže já u vědomí toho, co se stalo Tomio Okamurovi, který udělal ohromnou chybu, a já se domnívám, že opravdu si tady otáčejí zákony, jak chtějí,
tak že ukázal, jak znehodnotil tu ten volební lístek toho kandidáta TOP 09 Růžičky. A on ho natrhl. Kdyby ho přetrhl úplně, tak není platný. Takhle oni řekli, že on ho volil a že byl platný. Byla to chyba. To za prvé a za druhý, já nevím, já bych to na jeho místě bych to neukazoval. Protože kdyby se nevědělo, kdo to tam hodil, tak ten lístek by vyřadili. Ale takhle, že věděli, že jim to ukázal, jak ho znehodnocuje, bylo to teatrální gesto, tak chtěl ukázat, jak ho znehodnocuje, tak si s tím na sebe ušil akorát bič. Takže jsem říkal, nebudu tam znehodnocovat volební lístky. Takže jsem odevzdal obálky, jak do Senátu, tak do zastupitelstva, protože jsem neměl koho volit, kam jsem vložil bílé papíry. Prázdné. Nikomu jsem nic neříkal a teď jsem udělal teatrální gesto, že jsem tu velkou obálku, kterou jsem dostal na adresu bydliště s těmi volebními lístky a poučeními a tak dále, takže jsem tu obálku hodil do toho koše, který tam byl před východem z té třídy školy, protože to bylo ve škole, ale nebylo tam nic. Protože vím, že lidé, kteří si tam přinesou tu obálku plnou a vyberou si z toho ten lístek, teď mluvím o parlamentních volbách, ale i o senátních volbách, a ty ostatní lístky tam nechají, no tak ty členové těch komisí potom ty lístky, ty obálky otevírají a zjistí, kdo koho volil. Tak oni to nezjistí jmenovitě, protože tam nejsou, ale jsou tam jména. Na té obálce je na jméno. A takže oni, a to jsem taky viděl, že tam jeden můj známý říkal, já to mám všechno sebou, tak tam dal jeden lístek, koho někoho volil, nevím koho, to mi je jedno. Ale pak to tam strčil do té obálky, kterou dostal domů, kde je i jeho adresa, hodili do toho koše. Tak, jak byla. No a oni to klidně zjistí, kdo jak volil, protože když tam nechali ty všechny lístky, tak samozřejmě vidějí, aha, tady není ten na ten lístek, tak tenhle ten pán XY, který bydle tamhle v té ulici, volil toho a toho. A tomu jsem se chtěl vyhnout. Takže jsem tam hodil prázdnou bílým papírem obálku, jak do Senátu, tak do komunálních voleb. A teď vám řeknu moje pocity z těch voleb. Na jednu stranu jsem potěšen, a potvrdil to i pan prezident Zeman, se kterým teď poslední rok mnohdy a ve většině případů nesouhlasím. Nicméně teď, když si spočítal nebo viděl ty statistiky, tak největším skokanem voleb od minulých komunálních voleb, to znamená v roce 2018, bylo SPD. Protože takový nárůst mandátů nezažila žádná jiná strana. A já jsem si dal tu práci, že jsem u těch hlavních stran porovnával počty mandátů v 18. a ve 22. roce. A pokud jsem se nezmýlil, tak většina těch stran hnutí měla úbytek mandátů, úbytek hlasů. Je to také tím, že zatímco před 4 lety bylo 52% lidí u voleb, tak letos to bylo pod 50%, necelých 46%. Co to znamená? Víc jak polovině lidí v téhle republice nevadí zdražování, nevadí jejich chudnutí, nevadí, že nebudou mít čím topit, anebo že to ani nezaplatí. Nevadí jim, že už teď někteří, kteří nejsou vysoce příjmoví, tak už teď mrznou, protože si topí opravdu jenom málo, aby to vůbec zaplatili. To jim nevadilo té většině. Nevadí jim ani to, že budou dál vládnout titíž lidé, kteří tady vládli. A to je druhý aspekt těchto voleb. Tyhle volby totiž ukázaly zcela jednoznačně, že českému národu na vlastní budoucnosti nezáleží. Že mu to je v podstatě jedno. Oni těch více jak 50%, kteří nešli k volbám, tak oni dali jasně najevo, že v podstatě jsou spokojeni.
Když jsem s něčím spokojený, no tak proti tomu nic nedělám. Když jsem s něčím nespokojený, no tak přece dělám všechno možné, co mi dovoluje zákon, fyzický stav, mentální způsobilost, abych tomu zabránil. Víc jak 50% národa to zkrátka asi vyhovuje. To je velmi, velmi negativní jev. A navíc věděli, že to jsou poslední volby, které mohly tu pětikolku rozházet. Nerozhází vůbec nic. Proto se tak smáli. Proto tam Rakušan přišel celý vysmátý. Já jsem to na to televizi nekoukal zásadně, ale viděl jsem to fotku někde na Facebooku, takže to vím. A teď ten druhý aspekt k tomu úspěchu SPD. Například velkým úspěchem je, a že tam se dostala kandidátka SPD do druhého kola senátních voleb. Je to úplně poprvé, co se dostal kandidát do Senátu z SPD a předtím z Úsvitu, tedy od Tomia Okamury, do druhého kola. A proto bych moc prosil, tam, kde jsou ty volby, přijďte tam k volbám, těm příští týden, k těm druhému kolu senátních voleb a volte tu paní, teďka mi vypadlo jméno, musel bych se podívat, to jméno mi vypadlo. Volte tu paní, ať SPD má aspoň jednoho senátora. Stejně tak bych apeloval na voliče, v jejichž obvodu se do druhého kola dostala paní Jana Naďová z ANO a proti ní se tam dostal ten Šašek Vyskočil, jménem Vystrčil, Tchajvanec, a hoďte to ve velké míře paní Naďové, protože paní Naďová určitě nebude tolik škodit, jako škodí tenhle ten Šašek. Kajtrlik. To bych chtěl opravdu poprosit. Jinak jsem velice rád, že neuspěli někteří lidi, kteří mě opravdu, pan Šarapatka například, za prvé je to velice nesympatický člověk a za druhý to, co dělal v Radě České televize, no tak to byl vrchol. No, ale teď zpátky k těm komunálním volbám, vážení přátelé. I když třeba SPD poprvé má v magistrátu 3 zastupitele, tak nic nezmůžou. Kromě jedné obce, a teďka nevím, jak se ta obec jmenuje, kde snad by mělo být SPD ve vedení města nebo obce, proti čemuž hrozně moc, nebo mělo být součástí té vládní koalice v té obci, proti čemuž úplně šílí ten největší propadák minulých voleb, a to je Bartoš s Pirátů, tak nikde nezískalo SPD počet zastupitelů, mandátů, aby se mohlo podílet na chodu obce nebo města. Já jsem byl po řadu let, 4 volební období jsem byl v zastupitelstvu, a kromě prvního volebního období 90 až 94, když jsem byl tam za občanský fórum asi jako každý, tak jsem byl členem tedy koalice, tehdy jsme vyhráli. Občanský fórum vyhrál úplně, měl mi myslím, že asi 87%. Takže to jsem byl v koalici a v radě a zároveň jsem dělal předsedu kontrolního výboru. Tak další období jsem byl vždycky v opozici. A to, protože jsem se rozešel s politikou ODS, která v tom městě hodně vládla. A proto vím, jak obtížně, velmi obtížně se prosazuje z opozice něco pro lidi důležitého a potřebného. Já jsem v té opozici byl, vždycky jsme měli tam dva hlasy jenom, dva hlasy. Byli jsme tam, zpočátku jsem tam byl s jiným a potom poslední dvě volební období, tedy 2010 až 2014, jsme tam byli společně jako se Standou Humlem, který tak náhle a nepředstavitelně rychle umřel. A přesto jsme tam byli jenom dva. A té opozice bylo víc samozřejmě, ale my jsme byli z jedné partaje. Tak se nám přesto podařilo něco zabránit, něčemu zabránit a něco dobrého udělat.
Bylo to ale velmi těžké. Takže já se domnívám, že i přes ohromný nárůst, první před 4 lety měli snad 194 zastupitelů a teď jich mají skoro 600 SPD, což je ohromný úspěch, ale nic ve městech se nezmění. Budou tam sedět pořád ti, před kterými jsem varoval. Budou tam pořád a pořád sedět stanaři, piráti, ODS, zkrátka lidé, TOP 09 hodně, zkrátka lidé, kteří na Jižní Moravě KDU ČSL jsou součástí té pětikolky, která nás tady chce zničit. Je po volbách, oni se oklepali a už vystrčili dva signály, to je slovník pana premiéra. První signál byl od pana Stanjury hned po volbách. A to, že tato vládní pětikolka bude zvažovat zdanění důchodů. A psal v tom článku, co jsem o tom četl, bylo napsáno, že pan Stanjura řekl, že lidé, kteří mají minimální mzdu, tak minimální třeba OSVČ, že mají stanovenou minimální pojistnou částku, teda pojistnou ne, ale řekl daňovou, 4000 korun. To řekne tenhle ten zločinec, tenhle ta zrůda v lidském těle, tady uvažuje o zdanění důchodu v době, kdy důchodci, hlavně ti, kteří žijí sami ovdovělí, takže neuplatí teplo, neuplatí plyn, neuplatí nájmy a neuplatí pomalu ani zvýšené ceny potravin, o kterých se odborníci domnívají, že do konce roku se zvednou až o 60%, 30 až 60% podle komodit. A tahle ta zrůda si hned po volbách dovolila říct, že zvažují zdanění důchodců. Mě by zajímalo, co by dělali lidé, nebo co, jestli to udělají, tohleto, tak by mě zajímalo, jak budou žít lidé, kteří mají třeba 15 000 důchod a z toho zaplatí elektriku a plyn, aby si vůbec mohli uvařit, budou mrznout a oni jim ještě chtějí sebrat 4 000 na daních. To je zrůdnost. A uvědomme si, vážení přátelé, hlavně vy mladí, kteří hodně tvrdí, že nám důchodci něco užírají ze společného koláče a že by neměli mít důchody a takové. Všechno, vážení mladí přátelé i nepřátelé, uvědomte si, že všechno, co nyní užíváte, tak udělali, vybudovali ti, co jsou dnes v důchodu. Nikdo jiný to neudělal. Vy ne, vy jste k tomu přišli, k hotovému. Vybudovali to ti vaši prarodiče, ti důchodci, byty. Protože teď se nestavějí normální byty, teď se stavějí předražené rezidenční byty. Ale ty králikárny, jak to nazval Havel, tak to stavěli vaši dědové. Oni si to všechno poctivě odpracovali. A vy byste jim teďka chtěli krátit důchody o nějaké daně? Vy byste je chtěli osoudit k smrti? Protože za to, co by jim zbylo, tak za to by se neuživili. Na to vemte jed. A další věc, pan Síkela, neviditelný ministr, bankovní úředník, který průmyslu a obchodu rozumí asi tak jako já jaderné fyzice, to znamená naprosto vůbec, nebo astronomii, tu taky neznám vůbec, tak ten prohlásil, že to zastropování, které je pětkrát vyšší než je na Slovensku, nebo v Bulharsku dneska, i v Rakousku, Maďarsku, takže se nebude stýkat celé spotřeby toho plynu a té elektriky. Víte, jak to dopadne? Oni si spočítají, že průměrná rodina za ten měsíc spotřebuje XY megawatt hodin. Takže to krátí na polovinu, polovinu vám budou zastropovat a druhou polovinu si zaplatíte za plnou parádu. Podvod, zase podvod. Proč s tím čekali po volbách? No, protože čekali, jak ty volby dopadnou. A dopadly pro ně nadmíru výborně. Nadmíru výborně. A teď znova říkám,
Nemám na mysli úspěch SPD, nechci ho snižovat. Ale podívejte se na vaše obce a města. Co se tam změní? Kdo tam bude sedět? Titíž lidé, jaké tam, jací tam sedějí řadu let, řadu volebních období. A to jsou lidi, kteří jsou napojeni na tu pětikoalici. Proto s tím okamžitě vyjeli. Proto jsem tvrdím, že i přes úspěch SPD opět se ukázalo, že jedině SPD má šanci uspět a všechny znovu vznikající strany, takže jim jenom rozdrobují síly. Jenom drobí síly. Na společnosti nebo spolupráci vydělala Trikolóra. Protože Trikolóra v tom seznamu samotná, tam, kde kandidovali sami, tak získala celostátním měřítku jenom 2,5%. To znamená, že Trikolóra udělala velmi dobrý politický vztah, že se domluvila se SPD, protože jako společně přece jenom někde uspěli. Ale všechny ostatní strany, které jsou ty nové nebo ty marginálně malé, jenom rozdrobili, udělali to samé, co dělali ty straničky a tohleto v loňských parlamentních volbách. Proto já tvrdím jednu věc. Ano, politické strany v průběhu staletí vznikaly a zanikaly a jen některé byly úspěšné, dlouhotrvající, jiné byly jako raketa, meteor, zazářili, spadli, konec. A v naší 32-leté historii si vzpomeňme, jistě pamatujete na uhelné sklady, jak jsme tomu říkali. Správně se to jmenovalo Unie svobody. Pak tam byla ta paní, já už nevím, jak se jmenovala, tak tam byla taky ta stranička nějaká taková, furt byla v televizi ta paní, už ani nevím, jak se to jmenovalo, zanikla samozřejmě. Byla tam strana důchodců, byl v televizi, pán tam žral nějakého potemníka, zmizeli. Bylo tam hned z počátku, jestli si pamatujete, olympijské hnutí, jak já jsem tomu říkal. To bylo občanské hnutí, jehož představitelem byl starší Dinsbier. Taky se za něm zavřela voda. Když se tam objevila Unie svobody, ty uhelné sklady, tak rázem měla v těch veřejných zkoumání těch preferencí 20, 22 hlasů, 22%, 24%, že vystřídá, já nevím, ODS, ČSSD tenkrát, dostala uměněných 7% hlasů a za 4 roky vypadla, už tam nebyla. To samé, jestli se pamatujete na Věci veřejné, a těch stran bylo víc. Takže všechny tyto strany to jenom drobí. A nejvíc mě vadí, že představitelé těchto stran tvrdí, že rozděluje společnost SPD. Podívejme se třeba jenom na to, že SPD požádalo stranu pro dostatečné době před volbami, ještě než se přihlašovali ty kandidáti do Senátu, aby udělali stejnou dohodu jako s Trikolorou a nekandidovali proti sobě dva lidé nebo dva kandidáti, kteří se hlásí k vlastenectví. S Trikolorou se dohodli, se Svobodnými se dohodli, s dalšími menšími subjekty se takhle dohodli a podporovali se navzájem. Strana pro na to nepřistoupila. A poraďte mi, vážení přátelé, já jsem se k tomu nedostal. Já nevím, jestli se někde nějakému senátorovi strany pro podařilo dostat se do druhého kola. Vy to budete vědět, dejte mi to SMS-kou nebo zavolejte. Takže pocity mám velmi smíšené. Na jedné straně, protože Svobodné rádio je mediálním partnerem SPD, tak jsem rád, že uspělo. Nebude to mít na nic vliv, protože kandidáti SPD budou samozřejmě v opozici a odtamtud se špatně něco prosazuje. A na druhou stranu volby ukázaly, že národ, lid si změnu nepřeje. Že se jim to asi líbí, protože tam přišlo méně než polovina lidí.
méně než polovina oprávněných voličů. Ale za to už se svolávají teďka na nějaké demonstrace. Za prvé, prosím vás, lidi, zjistěte si vždycky. Vždycky si prosím pěkně zjistěte a na internetu to lze dohledat. Je to sice práce, ale lze to dohledat. Co to je zač ti lidé, co se staví do čela těch demonstrací, co to svolávají. A uvidíte mnohdy, že jsou to lidé, kteří mají temnou minulost. A nezlobte se na mě. Člověk, který má na sobě několik exekucí, tak má temnou minulost. Protože člověk, který je zodpovědný, tak se chová tak, aby se do těch exekucí nedostal. Mnohdy se stane, že podnikání nějaké nevyjde a tohleto. Zase je to jenom na tom člověku. Měl to pořádně rozmyslet, protože pak se stane to, co se stalo s panem Minářem od Milionu chvílek. Byla to hvězda. Všude byl, chodili k němu všechny herečky a já nevím co všechno, zpěváci, tadyhle ty sluníčkový klus tam zpíval. Tak se přiznal, že viděl 7 milionů. Kde je teď pan Minář? Slyšíte o něm něco? Když už se ozve Milion chvílek, tak se ozve pan Roll, to je ten druhý. Ten asi dostal nic. Nechci být prostej. Pan Minář viděl 7 milionů a teď je za vodou. Já se obávám, že lidé s touto minulostí se dávají, jak já říkám, na vlastenectví. Oni nejsou vlastenci. Oni jsou to jenom vykukové, kteří tam jdou kvůli tomu, aby z toho vydělali peníze, protože lidi, když se mají špatně, tak věřejí, chytají se, tonoucí se stébla chytá a lidi, kteří se mají špatně, tak věřejí každému, o kterém si myslí, že by mohl být ten mesiáš. Prdlaj, žádný mesiáš nepřijde. Pokud si lidi neuvědomí, že jedině slušná politická strana, která bude tak silná, že zamává s tím establishmentem, s tím vládnoucím, s těma vlastizrácema, takže žádná demonstrace, kdyby byla milionová, takže žádná demonstrace ještě režim neschodila. To jsou mýty, to jsou lži, to jsou marné naděje, prosím vás, uvědomte si to. Já nejsem proti tomu, aby se šlo demonstrovat, ale je to jenom ukázka nespokojenosti národa. Ale nic to neudělá. Vzpomeňte si, přes půl roku žluté vesty, masivní demonstrace v Polsku, Hergetu, Paříži, ve Francii. A co se stalo pak? Byli tam zranění, střílelo se tam gumovými projektily do těch lidí, vyjeli tam na ně, Macron tam na ně poslal obrněné transportéry s vlajkou Evropské unie, aby to nebylo na francouzské armádě, i když žádná Evropská unie nemá žádnou armádu. Byli tam mrtví, spousta zraněných. A jak to dopadlo? Naprosto nic. A napotom si Francie zvolila Macrona znova za prezidenta. Takže nevěřte tomu. Je to jenom ty masové demonstrace jsou v pořádku, já s nima souhlasím. Ale je to jenom ukázka nespokojenosti lidí a takové to nadšení po 3. září, když tam bylo 120 tisíc lidí, tak dneska už jsem se dočet, ne, dneska před časem, že tam dokonce bylo 240 tisíc lidí, no tak to ne. Ale ten střízlivý odhad bych viděl tak na 120 tisíc lidí. Takže mainstream samozřejmě lhal, jako vždycky. Když tam bylo milion chvilek, tak tam bylo 80 tisíc lidí, bylo to strašně moc, oni napsali pomalu, že tam je 5 milionů. Pomalu, říkám. Ale nic to nezmění. Vy, kdo jste slyšeli, jak jsem tady čet knihu Oskara Krejčího Sametová revoluce, tak tam to bylo jasně popisované. Žádný ty demonstrace v 89. roce neschodili režim. To byl jen kolorit. To už bylo dávno všechno dohodnuté. Od jara 89, protože předtím už padaly režimy všude jinde. Polsko, Maďarsko, NDR, Bulharsko, já nevím, kdo ještě. My jsme byli předposlední. Bylo to naprosto zřejmé, že se ten z režimu musí zroutit taky. Poslední byl Čaučesku v Rumunsku na Vánoce. A ty demonstrace, to byl kolorit. Já jsem tam byl už na všech taky.
šťastnej, jásal jsem, protože ta davová psychóza zvedá adrenalin, ono to je příjemný. Klicinkal jsem jak idiot klíčema, ale všechno to bylo dohodnuté. Dohodovalo se to od jara do léta, do srpna 89, kdy bylo dohodnuto, kdo převezme moc. Byly předem, léta předem určené osoby, které byly připravované. Však se taky objevily potom fotografie Soreše s Havlem, s Dinsbírem a s dalšími těmito potentáty polistopadovými. Ti na to byli dlouhodobě připravovaní. Žádné demonstrace to neschodili. Tam se jednalo jenom o to, jestli ten režim se bude bránit na voko, že tam pošle nějaký ty červený banety tenkrát, anebo jestli se na to vyprdne, vyprd se na to. Jo, takže to, tyhle demonstrace taky v 89. Jak se říká, podívejte se, 89. rok. To bylo dohodnuté, prosím vás. V knihkupectvích ještě knížku Oskara Krejčího Sametová revoluce ještě najdete občas. Tak si to přečtěte, je to velmi výživné čtení. Je to pravda o tom, jak to tehdy ve skutečnosti vůbec bylo. Tak, teď by se mělo 28. konat to, ta demonstrace a jakýsi pán, já ty jména si nepamatuju, Madula nebo jak se jmenoval, dostal, já jsem si četl jeho vyjádření, protože pan Vrábel se hrozně rozčiloval, jak si ten pan Madula, a znova říkám, opravte mě, vy, vážení posluchači, jestli se to jméno pletu, já říkám, čísla a jména si málo pamatuju. Ty fakta si pamatuju všechna, ale jména a čísla mi vypadávají. Tak ten byl osloven, jak jsem to četl, jeho vyjádření, aby uspořádal demonstraci 28. září, protože do 25. září, to znamená do včerejška, měla vláda od demonstrace 3.9. ultimátum, aby něco udělala, neudělala nic, tak aby uspořádal v Ostravě demonstraci. Jenomže oslovil ho pan Vrábel, jak tam píše ten pán. Jenomže pan Vrábel netušil, protože pan Vrábel nesnáší SPD, protože on tam je přece proto, aby poškodil SPD. Tak on netušil, že ten pán z té Ostravy je členem SPD. A tento samozřejmě, ten Ostravák to zajistil. No a protože v Ostravě kandidoval do parlamentu Tomio Okamura, no takže tam za svými voliči a ti ho tam zvolili, takže tam přijde. A pan Vrábel tomu pánovi v té Ostravě tu demonstraci zakázal. Vážení, kdo je pan Vrábel, že může někomu zakazovat si uspořádat demonstraci a pozvat si na ní, koho chce? Kdo to je? Premiér? Policejní prezident? Král? Co si to vůbec ten člověk dovoluje? Někomu něco zakazovat? Ta demonstrace tam bude. A já bych přál všem lidem, opravdovým lidem dobré vůle z Ostravska okolí, aby tam jeli, aby tam přišli. Protože není pravda, že všechny důležité demonstrace se musí konat jenom v Praze na Václaváku. To není vůbec pravda. Vy, kdo si pamatujete 89. rok, tak ty demonstrace byly v každém městě. V každém běžím městě, i v 20-tisícovém městě. A byly tam ty masové demonstrace. Takže proč by nemohla být v Ostravě? Ukáže to aspoň ty vládě, ty demonstrace, jak je oblíbená. Bohužel se nic nezmění. Tak, a teď jdu k další nepříjemné anebo příjemné věci. Včera proběhly jednodenní volby v Itálii. Vyhrála očekávaná strana bratři Itálie, paní Meloni. A už dávno byli domluvení s Légou Matea Salviniho a Berlusconim, že udělají koalici, s tím, že vítězná strana, která bude mít nejvíc těch křesel, tak bude mít premiéra. Takže příštím premiérem bude paní Meloni. A tady u nás zavládlo na Facebooku a na sociálních sítích ohromné vnatření, že po Bulharsku, kde svrhli vládu a je tam prolidová a nikoliv protiruská vláda, jako to byla ta předešlá, takže i v Itálii se dostali k moci vlastenci. Já jsem rád,
že to vyhrála strana, která je velmi protimigrační, protože my si neuvědomujeme, že teď díky covidu, válce na Ukrajině a všelijakým dalším zástupným problémům se záměrně přestalo hovořit o tom, že migrace z Afriky a ze střední Asie nebo středního východu, takže dosahuje míry větší než v roce 2015. Třeba u nás to je několika setnásobně, myslím percentuálně, větší než tehdy. A je tady jeden rozdíl. Zatímco tehdy, v 2015, 16, 17, jsme byli transitní zemí, čím dál tím více se nyní stáváme zemí cílovou. A o tom se nemluví. A paní Meloni je proti migraci. A já jí tleskám. Na druhou stranu, už dávno před volbama jasně řekla, že ona je prounijní, vůbec neuvažuje, jako to uvažoval Matteo Salvini, když byl ve fóru, když měl přes 20%, že by Itálie mohla opustit Evropskou unii a eurozónu v první řadě, tak nyní prohlásila paní Meloni, že neexistuje, aby opustila Itálie eurozónu, neexistuje, aby opustila Evropskou unii a aby chtěla vystoupit z NATO. Zároveň se jasně vyjádřila, že bude pokračovat v trendu Draghiho pomoc, vojenskou pomoc, všemožnou pomoc Ukrajině a Zelenskému. Já jsem zvědav, zdali aspoň paní Meloni zruší ty nesmyslnosti, protože Itálie je jedna z mála zemí v Evropě, kde se neustále musí nosit v dopravních prostředcích a v krámech ty respirátory. A já jsem to nezjišťoval, ale Monika Piloni oznámila, že ta Meloni je členkou Aspen Institutu. Já jsem se na to nedíval. Je mi to vcelku jedno, ale nedivil bych se. Proto říkám, je dobře, že v Itálii zvítězili pravicové strany, strany, které budou myslet na lidi, ale nejásejme dopředu. Počkejme, jak se to všechno vyvrbí, protože pokud je pravda to, co říkala Monika Piloni, a já věřím, že si to určitě ověřila, že by to jen tak si nevymyslela, a byla by paní Meloni členkou Aspen Institutu, tak si všichni jistě umíte představit, kam Itálii povede. Já říkám, nechme tomu čas a uvidíme sami. Největší zklamání je pro mě Léga Matea Salviniho, protože se ušpinila. Každá strana, která začne kolaborovat, tak ztratí podporu lidí. Před 5 lety, protože tam jsou volby do parlamentu, ten mandát je 5letý, ne jako u nás 4letý, tak před 5 lety ten Salvini byl druhou nejsilnější stranou po tehdy vítězných 5 hvězdičkách. Ty se nakonec skolaborovali, ukázali se jako, no zkrátka dostali se k moci a skolaborovali. Neskolabovali, skolaborovali, to znamená odrodili se od toho, co říkali. Tak Matteo Salvini zůstal v té protilidové, protiitalské vládě Draghiho. On sám ne, protože oni ho vyhodili, kvůli tomu, že dělal dobře svoji politiku ministra vnitra. Pořád mu hrozí ten soud. Ale přesto, že on musel odstoupit, nebo byl odejít, přesto tam ve vládě ponechal své ministry a tím se Lega tak ušpinila. Správně to nazvala Soňa Zikmundová, to vymyslela ona, to ušpinila. Abych popravdě řekl, to není moje myšlenka. To říkala Soňa, že se ušpinila Lega. A má pravdu, 100% pravdu. A podívejte se, z některých svých 27% popularity dostala Lega umrněných 9%. 9%. Berlusconi ještě míň asi 8 nebo 7, já teď nevím. Takže tady je jasně vidět, že politická strana nebo hnutí, které se zpronevěří tomu, co razilo, které se zpronevěří slibům, kvůli kterým ho lidé zvolili, tak jim to ti voliči dají sežrat. Abych se vám přiznal upřímně, tak já se vůbec divím, že dostala Lega těch 9%. Oni říkali,
že jsou v té vládě proto, aby mírnili ty protilidové nálady nebo ty opatření, která ta vláda dělala. To ať říkají lidem, kteří tam jsou někde na Sicílii na nějakým statku a pořádně neumějí ani možná číst a jedině, co umějí poslouchat televizi, ale ať to neříkají lidem, kteří jsou vzdělaní a umějí politicky myslet. Protože jestliže je opoziční strana ve vládě, tak tam může dělat jenom dvě věci. Mlčet a šoupat nohama. A když nemlčí a bojuje proti těm opatřením, no taky ti ostatní přehlasují úplně v klídku. Tak proč tam byli? Proč tam byli? Kudy korytum, vážení. Kudy korytum. A tak znova říkám, jsem rád, že ta vláda Draghiho šla k brdičkům, protože tato vláda přece jenom může něco znamenat. Hlavně jsem rád kvůli tomu, že se mohla Ursula von der Leyen se mohla strašlivě zbláznit a vyhrožovala Itálii, že jestliže tam vyhraje špatná strana, jak řekla tedy tady Meloni, ale čestní jméno nevím, takže má Evropská unie sílu na to, aby zasáhla. Kde to jsme? Proti Polsku zasáhla, tvrdila Ursula von der Leyen, proti Maďarsku. Maďaři už řekli, že když budou udělat brikule, takže nemají žádný problém s Evropské unie vystoupit. A věřte tomu, že kdyby to udělala jedna zem, tak se to zroutí. Takže já znova říkám, vážení přátelé, jsem rád, že v českých komunálních volbách byl největším skokanem SPD, vlastenecká strana. Na druhou stranu se nic nezměnilo, protože všech těch necelých 700, několika desítek tisíc zastupitelů SPD budou v opozici, nebudou ve vedení měst, povládnou titíž lidé, kteří tam byli. Jsem rád, že v Itálii zvítězily strany, které se hlásí k vlastenectví, ale u Itálie říkám, uvidíme, jak se to bude vyvíjet. No a tady u nás hold ti lidé, víc než 50%, víc než polovina lidí jsou zřejmě s tím, jak si tady teď žijeme, naprosto spokojení. No a pan premiér Fiala, to jsem zapomněl říct, prohlásil, uvidíme s tím eurem a jak rozhodnou občani, až budou jezdit na dovolené. Uvědomte si, zeptejte si, jestli máte známé v Německu, jestli máte známé na Slovensku, jestli máte známé v Rakousku, v Itálii, ve Francii. Všude tam, kde se přijalo euro, tak se strašlivě díky tomu zdražilo. To znamená, že se znovu okrádají mnohem více lidí. A ta ekonomika, pokud je euro, tak je tak navázaná na Evropu, že se s tím, když se Evropská unie rozhodne, tak tu zemi potopí tak, jako potopila Řecko. To bylo uměle zkrachované. O tom si můžeme někdy popovídat. Tak vážení, to by bylo asi zhodnocení a ještě tady mám jednu věc. Představte si, že jsem dostal maila od jednoho posluchače, já ho nebudu jmenovat a já bych o tom ani nemluvil, ale jenom abyste viděli, jací jsou taky lidi. On mi totiž napsal, miluje pana Vrábela, je z něj úplně unešený a nelíbilo se mu, že o něm mluvil Okamura tak, jak o něm mluvil, a napsal mi tam takový hloupej dopis, opravdu to byla snůška hloupostí, ale já bych se tím vůbec nezabýval. Víte, co tam ale napsal? Že je pravidelným přispívatelem malou částkou Svobodnému rádiu, ale když ten jeho dopis nepřečtu v pořadu nad dopisy posluchačů, takže mi tu částku přestane posílat, jako nám, Svobodnému rádiu. Vážení přátelé, proč o tom hovořím? Jestliže něco ze srdce nenávidím, ale takže velmi, tak je to vyděračství.
Tenhle ten člověk si myslel, že mě bude vydírat, že kvůli nějaké částce já bych se zpronevěřil všemu, co tady razím celý život? Tak to teda ne. Proto o tom hovořím. I takoví lidé tady jsou. On vyděračský, když mi nepřečtete ten můj dopis, který byl teda úplně zmatený a byl proti SPD, tak vám nebudu posílat ty peníze. Jestli nás ten člověk poslouchá, tak zjistí, že jsem natolik korektní, že neříkám celé jeho jméno a adresu. A mohl by, neříkám. Ale můžu mu zkázat jednu věc. Na vaši částku, vážený pane, my nejsme zvědaví. Strčte si ji za klobouk. Ale vydírat svobodné rádio a mě nebudete. Nikdo mě nebude vydírat. Nás vydírali policajti, když zakážou, abych tady hovořil jako spolek svým hlasováním, takže by se na nás dívali jinak a tak dále. Nenechal jsem se vydírat ani policajtama. A natož nějakým člověkem, jehož dopis byl ještě taková snůška nesmyslů, že bych se styděl to tady přečíst. Tak, to je poslední, co jsem vám chtěl říct. Možná jsem na něco zapomněl. A tak se teď podívám do té 20. hodině na vaše SMSky, protože jich je tady hodně. A můžete po 20. po čtvrt na 9 i telefonovat. Teďka už vezmeme SMSky, protože jich je tady hodně. A tak první vám. Dobrý večer všem ve spolek. SPD sice posílilo trojnásobně, ale lidi většinově zvolili pětikolku. Což pak si neuvědomí, že volí svůj hrob? Jurečka nám to předvedl ve vší parádě, jak dehonestoval voliče vlastenců přímém přenosu z Lán. Což pak se nemůžeme na legitimní odpor, nezmůžeme jako Itálie ve volbách. Zdravím, posluchač z Prahy. Pane posluchači z Prahy, jak vidíte, tak se na to nezmůžeme. A nezmůžeme se na to ani tím, že 52 nebo 53 možná víc procent lidí nešlo vůbec volit. To znamená, že se mají dobře a souhlasí s tím, co dělá vláda. Nezmůžeme se na to ani proto, že jsou tady uskupení, které si říkají vlastenecká, a když dostali nabídku, aby si nešli proti sobě po krku od SPD, no tak na to nereflektovali a šli. Šli proti sobě. Tak se nemůžeme divit, že dopadáme tak, jako dopadáme. A máte naprostou pravdu. Ano, Itálie se pochlapila a zvolila úplně někoho jiného. Mám na mysli teďka to bratři Itálie. Kdo tam ještě nebyl? Jo, a mimochodem, on ten Draghi chtěl zkompromitovat tu Meloni stejně jako zkompromitoval Salviniho tím, že ač nebyli v parlamentu, tak jim nabídl posty ministrů. Meloni je chytrá ženská a tak to odmítla. Protože kdyby na to přistoupila, buď sama nebo někdo z jejich odborníků, tak by dopadla jako dopadl Salvini. A to nechtěla. Takže ano, Itálie se opravdu se pochlapila a zvolila si úplně něco jiného. Počkáme, jak se to tam bude vyvíjet. Mohu se zeptat, proč byl pro vás do Senátu nevolitelný energetik Ivan Noveský, byl také příčovek. Děkuji, s pozdravem, Otmar Průša. Pane Průšo, Otmare, protože těch Průšů znám víc, vy jste slyšel ode mě jedno jediné slovo proti Ivanu Noveskému? Já jsem proti jeho kandidatuře neřekl ani jedno jediné slovo, neboť si ho jako odborníka velmi vážím. Nezval jsem pana Noveského do rádia, protože kandidoval za politickou stranu do Senátu a já jsem nechtěl propagovat žádnou politickou stranu. Proto jsem pozval pana Vladimíra Štěpána a chci zvát a zval jsem už pana Zdeňka Jandejska, který taky nikam nechce kandidovat. Bohužel se mi zatím neozval, ale budu to zkoušet dál a dál, protože jsem se s ním právě v příčovek dohodl, že by u nás vystoupil taky. Takže, jestliže, pane Otmare Průšo,
máte dojem, že jsem něco řekl jedno jediné slovo proti Ivanu Noveskému, tak mi to laskavě nahrajte a pošlete mi to, protože já jsem si dával enormní pozor, abych o Ivanu Noveském neřekl ani slovo. Já si ho jako odborníka nesmírně vážím. Ne už stranu, za kterou kandidoval. Tak, jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapale. Já jsem znechucena z voleb. Hlavně, že chodí lidi na demonstrace a pak ve volbách ukáží svou pravou tvář. Jsem vážně znechucena. Přeji hodně zdraví, Silvie z Ústí. Víte, paní Silvie, já to ještě zopakuju. Já už jsem to tady říkal. Oni na těch demonstracích totiž, tam je takový adrenalin, společný adrenalin. Lidi mají geneticky dáno sdružování se. Žili od samého vzniku, žili ve smečkách, ještě jako opice. A je jim dobře ve společnosti. Protože ve společnosti se můžou beztrestně vyjádřit a vyřádit. Vemte si, když někdo něco napíše někam a musí se tam podepsat, tak si všichni můžou ukázat, ano, to je on, Vladimír Kapal třeba. Ale v davu můžete řvát, co chcete, a nikdo neví, kdo jste. Proto se tomu říká davová psychóza. A lidem v tom davu je dobře. Proto lidi chodí na fotbaly. Většina těch raudí, ten nezajímá fotbal, ty se tam jdou vyřádit právě proto, že jsou v tom davu. Ano, já jsem přesvědčen, že ty demonstrace jsou, já tomu říkám, že to je lakmusový papírek nálady lidí. Tam bylo 140 tisíc lidí v Praze, byl to průře s národem, jsem se dočetl potom od pořadatelů. Pickozu do vazu, za 3 neděle byly volby komunální, o kterých jsme tady půl roku hovořili, že jsou opravdu velmi důležité a přes 50% lidí to má na háku. A možná, že to byli právě lidé, kteří tam vyřvávali o vlastenectví na Václavách a pak nepřišli k volbám. Protože tam totiž nejdou v davu. Další SMS-ku vemu a nevemu, protože už bude 20. hodina. Tak, vážení přátelé, já si dám teď 4 hodinky přestávku, abych si odpočinul. No a potom budu pokračovat v SMS-kách a ve 8:45 můžete už i volat, zapnu telefon, abychom si mohli i popovídat. Takže za 8:45 se budu těšit na slyšenou. Je po přestávce a já jsem zase tady s vámi, takže ještě jednou vám všem, kteří posloucháte, přeji dobrý večer. A jdu na další SMSky, protože jich je tady hodně. Ach, vážený pane Kapale, bezbřehé zoufalství, bezbřehá beznaděj. Náš národ už nemá vlastní myšlení, nemá hrdost. Proč řve celý Václavák demisi, demisi, když si ten hnůj znova zvolí? To už jsou lidi úplně bez mozku. Je mi smutno. Řekněte nám něco hezkého, prosím. Je vaše práce vůbec něco platná? Děkuje Miluška Weinerová. Paní Miluško, já vám řeknu něco hezkého. Ta práce je platná. Proto ji dělám. Já už jsem ve věku, kdybych mohl s klidem odpočívat, psát si knížky, číst spoustu knížek, které bych si chtěl přečíst a nemám na to čas, ale dělám to pro lidi, jako jste vy. A pro další a další stovky tisíce a desetitisíce posluchačů, kteří nás poslouchají. Já jsem dostal nedávno mail od paní, která si nepřála být jmenována, která mi tam napsala jednu větu. Těším se vždycky na pořady Svobodného rádia, protože to pro mě je takové světýlko v tunelu. A právě pro tyto lidi, kterým chceme říkat pravdu, kterým chceme říkat fakta, která se jinde nedozvědí, kterým říkáme informace, které jsou tady u nás jinak utajované, tak z tohoto důvodu a pro tyto naše posluchače si myslím, že naše práce je opravdu důležitá. Na druhou stranu i já si říkám, pokud nebude tady médium a my jsme soukromníci, my to děláme ve volném čase, tak protože jsme v důchodu většinou, tak pokud tam nebude celostátní médium, jako je Česká televize, tak ten národ nepřesvědčíme. Tady jsou pořady maximální poslechovost jednoho pořadu, bylo to s Martinem Kollerem, byla 401 tisíc lidí.
je to ohromná, ohromné, na internetové rádio ohromná poslechovost. Ale nejsou to 4 miliony lidí. Není to 8 milionů lidí. A tak je naše, náš dosah omezený. Já nepřestanu bojovat, protože to mám v povaze. Víte, když mě bylo asi 13-14 let, tak můj táta, který si prožil tedy život, který bych nechtěl prožít, tak mi říkal, víš, někdy dostaneš přes držku, ale důležité je, aby ses nepřestal prát. A pak mi řekl ještě jednu větu, jindy. Abych žil, pracoval a choval se tak, abych se ráno, když se holím, nemusel se na sebe podívat a neudělalo se mi špatně. Já jsem se toho držel a to už jsem opravdu dost starý chlap. Takže to je jenom odpověď, jestli to je nebo není zbytečné. Já si myslím, že není to zbytečné. Tak, další. Dobrý večer, pane Kapale, všem posluchačům. Blahopřeji SPD k výsledkům voleb a přeju všem zastupitelům hodně úspěchů v jejich práci. Malá poznámka. Pan Okamura vypadal v nedělní partii skvěle. Bylo vidět, že schodil nějaká ta kila. To se ale nedá říci o panu Jurečkovi, který vypadá, že je u korítka vždy první. Michal Březová Oleško. Tak to můžu vám potvrdit, že Tomio Okamura drží dietu, cvičí a že mu nesmíme tady dávat to pravidelné občerstvení, nic tučného, většinou si vždycky bere jenom zeleninu a něco podobného, co mu Soňa udělá tady takhle. Takhle řekl bych dietního. Takže ano, máte pravdu, schodil nějaké to kilo a je to k jeho prospěchu. Tak máme tady telefonát, dobrý večer. Ano, dobrý večer, pane Kapale. Zdravím vás a taktěž. Mám to správně? Ano, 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 poslouchám vás pozorně, paní. Ano, děkuji pěkně, já jsem Míla z Káraného. Já jsem chtěla, pane Kapale, vlastně se zeptat na něco. Povídejte. Já jsem dnes si poslechla reprízu, kterou jste měl minulý týden s panem Kotenem. A když to vysílání bylo ukončeno, tak začala německá hymna. Já jsem byla trochu šokovaná. Ono to bylo v takovým komorním stylu s houslema a tak dále. A opakovalo se to asi třikrát za sebou. Tak to vlastně určitě není, by nebylo od nás teda. No, já jsem si poslechla. Ale ne, my to nemáme ani v playlistu, to znamená, že nám se tam musel někdo dostat a postit to, protože říkám, já bych to v životě nezahrál a já vždycky, když končím pořád, tak dávám jednu písničku. Ano. A nebo víc, teda když to končím dřív, ale když jsou tam hosti, tak většinou písničku a končím a přebírá to jiné studio. Takže nevím o tom. Někdo tam prostě něco za to, že jo. Teda já jsem byla trochu v šoku, protože to opakoval asi třikrát, jo. Takže jsem si říkala, to snad není pravda. Ano, to nám to tam někdo nadspal určitě. Ano, jako opravdu jsem si to dneska poslechla. Dobře, pane Kapale, přeji hezky ještě večer a moc krát děkujeme za všechno, že existujete a jak ta paní psala, je to světlo v tom tunelu, ano. A děkuji ještě jednou, že jste mě vyslali. Já děkuji, že nás posloucháte a přeju dobrou noc. Určitě. Naslyšenou. Naslyšenou. Tak, jdeme dál na SMSky. Ježíš, teď se mi to nechce otevřít. Už se mi to vzal. Vážený mladí lidé, kteří jste přišli k hotovému, to my jsme všem vám vybudovali. A vy si dovolíte souhlasit se zdaněním našich poctivě nabitých důchodů? Styďte se. Rebelka Karla Princová z Havířova. Je to zrůdnost zrůdné vlády. Já bych jenom, paní Karlo, děkuji za SMSku, máte pravdu, naprostou pravdu. A já bych ještě těm, kteří souhlasí se zdaněním důchodů, jasně řekl, jak se to počítá. Oni nám dávají, spočítají nám důchody, a pak nám to vomidlej na 38%. Proto taky my ty důchody máme zdaněné jednou provždy. Už jsou zdaněné. Protože mě třeba vypočítali podle příjmu
ten základ vypočítali asi na 23 tisíc. A z toho to odrbávali, jak je to přesně podle toho zákona, až mi to tehdy dalo, já nevím, když mi to počítali už před těma lety, tak mi to dalo 12 tisíc. Pak byly ty valorizace. Ale my ty důchody, to je pro všechny mladé, máme dávno zdaněné tím, že nám nedávají to, co by nám dávat měli. A mnohdy to je víc, než dělají normální daně. A ty nám ještě chce tahle zrůdná vláda, jak správně píšete, zdanit. Jenomže co vám budu povídat? Na Václaváku, přesně jak to psala paní, demise, a pak ti lidi jdou a zvolej tu samou svoloč. Co byste chtěla víc? Dám další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, Zapletalová ze Zlína. Pane Kapale, vyjadřovat se k volbám nebudu, protože jako rozčilovat už se nehodlám, jo, nad debilama. Jenom bych chtěla poznamenat, v Březovkách u Zlína, kde bydlí dcera, tam SPD dostalo nejvíc hlasů, ano. Jsou tam první. A chtěla bych vám, byla jsem u komise a tam jsem se rozčilila. Povídejte. Byla tam ženská s náma jako členka. Já jsem teda myslela, že má tak 60 roků, nakonec z ní vylezlo, že má 75. Jo, prostě filmová hvězda po 10 těch plastikách. Jo. No a když se počítali hlasy, načesaná, jo, namalovaná, skladaná sukínka, hedvábná halenečka, podpatky, silonky, kožený kabátek, a když se počítali hlasy, jo, a teď ta zapisovatelka zhlásila, že máme teda SPD zapsat, tak ona pokaždé, SPD. A teď ta zapisovatelka zas, SPD 41 krát. SPD. Já říkám, a co máte proti SPD? No, všechno, nesedí mi. A říkám, no dobře, no tak fajn, byla jsem potichu, seděli, nemusí, že každému nemusí sedět SPD. No. Nikdo nic nekomentoval, jenom ona. Nicméně, pane Kapale, když šla zapisovatelka s předsedou na radnici, jo, a my jsme na ně čekali, jestli to máme teda všechno v pořádku, jestli můžeme jít, ano. Tak jsme se mezi seděli a bavili jsme se. A teď ona začala s takovým, že za komunistů bylo všechno špatně, jo, jak jsme se neměli hrozně, a to já říkám, a co vám jako tak hrozného vadilo na těch komunistů? No úplně všechno. A já říkám, a co všechno? Já říkám, vemte si, potraviny byly lepší kvality. Co všechno komunisti tady vybudovali? Jo, a ona, že museli jsme stát řadu na maso. A teď ona se radila po válce, ne? A já říkám, no dobře, paní, ale říkám, po válce tady bylo všechno zdemolované, rozbombardované, zničené. Říkám, co jste, jako, co si myslíte, že... Co? Říkám, fajn, dřív třeba řezník vám tam přihodil Buček, jo? Dneska Buček je nejdražší, ale je drahý jak prase. A teď ta ženská naproti mě, co seděla, říká, a ještě když to pečete, tak to je hruza. Mm-hmm. Tak jsme se s těma ženskama, jo, začali mi tam připrdovat k tomu, že prostě potraviny všechno lepší a přidávky byly automaticky a to. A teď se tak bavíme. A teď já jsem tak bokem ucha zaslechla tu ženskou prýk. I to mlíko je dneska lepší. Pane Kapale, já jsem myslela, že spadnu ze židle. Já jsem se na ní otočila. Já říkám, cože? Prino, já říkám, to myslí, to si děláte srandu? Že ne, nedělám. Já říkám, no paní, vážená. Říkám, dřív, když jste koupila mlíko, tak jste tam měla tolik smetany. No ano, ano. Jste nechala sedět. Říkám, dneska je to samá voda. A ona na mě... I v tom sáčku, já říkám, jo, no, 75-letá ženská, pochopil byste, že je tak vykrákaná. Já jsem myslela, že tak blbá, je jenom Pekarová, ale vidím, že není samotná. Víte, ono se říká, no, že mladý blbec se stává ve stáří idiotem. Na tuto paní to zřejmě platí 100%. No, protože já jsem to nepochopila, tak Ježíši Kriste, tak přece mám nějakou paměť a vím, co bylo a co nebylo. No jistě. No, nejsou idiot. Ale ne, ona prostě, dneska je všechno lepší. No, mně tak prostě připadala, jak nějaká panička nějakého prostě člověka,
který se má dobře z toho, že se tady dá prostě krást. Novodobého zbohatlíka. Možná, že to byla manželka tak. Novodobého zbohatlíka. No, no prostě šílené. Tak jsem zjistila, že Pekarová není jediný idiot tady v republice. Takových je hodně. Bylo to vidět u volbách. Bylo to vidět u těch voleb. No, tak jo, zatím naschle. Mějte se, naschle. Ano, to je neštěstí tohleto. To je neštěstí, když takovýhle lidi jsou vymitý mozci. A nekoukají se na ten svět a vůbec na to dění se nekoukají s nadhledem a jsou za... Řekl bych, že jsou zapouzření v něčem. Tak jdeme dál. Dobrý večer. Je to bohužel tak. Čechům zdražování asi nevadí. Co mě však velmi nebavilo, je stupidní argumentace pana Macury v Ostravě na adresu SPD ve smyslu jejich extremismu. To spíš on je možná extremista, když odmítá spolupráci třeba se SPD. Tak oč vlastně jde? O politiku pro lidi nebo o směšné politické půtky? Ještě s tak hloupými argumenty. To se nějak pletou smysl. Teď mi to ztratilo, to musím vypnout tady. Tak vydržte, já to musím znova. Se mi to ztratilo, protože mě někdo volal na WhatsApp. Ještě s tak hloupými argumenty. To si nějak pletou smysl politiky vůbec. Přece spolupráce všech ne, o to jde. Dobře. Ale co říkáte na, promiňte, neřeknu slyšené slovo, na v uvozovkách mírné srovnání prezidenta Zemana, pana Putina s Hitlerem na CNN Prima novinkách. Něco takového jsem neočekával. Zase krůček k stavění zdy mezi národy. To není dobré. Pěkný večer, Marian K., Severní Morava. Pane Mariane, ono to není všechno. Pan prezident Zeman, a znova opakuji, už rok není mým prezidentem, protože s ním naprosto ve většině jeho konání nesouhlasím, tak on se rozhodl, že dá nejvyšší české vyznamenání tomu Zelenskému z Ukrajiny. A já jsem si tak vzpomněl, jestli pak víte, pane Mariane, kdo také dostal řád Bílého lva, nejvyšší české vyznamenání. Adolf Hitler, prosím. Takže tehdy mu ho předal prezident Hácha. Takže co se divíme, když současný prezident, který už není prezidentem českých lidí, tak bude vyznamenávat člověka, který žene své brance bez výcviku jako kanonen futr do útoků proti ruské armádě. Takže co k tomu říct? Je to neštěstí. A co se týče těch lidí, víte, já říkám, že je spousta lidí, kteří se dali ke vlastenectví proto, aby z toho získali peníze. Vždycky se říká, ti analytici říkají, sledujte tok peněz. A já říkám, sledujte minulost těch lidí. Jestliže má někdo na sebe exekuce, není divu, že se snaží získat peníze na živobytí vlastenectvím, ke kterému se taky přidal. Ne, že by byli vlastenci, oni se k ním jenom přidali, protože to je teďka na vlně, to vlastenectví. A podívejte se na všechny ty, kteří se teďka dají slyšet, kolik z nich má exekuce. Já jsem dokonce slyšel názor, že pan Vrábel má exekuci proto, že bojoval proti korupci. To znamená, že neplacení nájemného je korupce? Boj proti korupci? Že půjčit si peníze 300 tisíc a nevrátit je, takže na něj je další exekuce, to je boj proti korupci? Ne, vážení. To je svinstvo. My starší jsme byli vychovávaní v tom, abychom se nezadlužovali, a když jsme se zadlužili, jako já, když jsem stavěl v 75. roce dům, v podstatě sám, měl jsem tam kruce jednoho zedníka a pak samozřejmě ty řemesníky, ty speciální práce, pokrývače a já nevím, elektrikáře a topenáře a tak dále, tak jsem si musel vzít půjčku. A tak jsem dělal všechno proto, abych tu půjčku co nejdříve splatil. Dokonce jsem požádal, protože jsem měl 3 zaměstnání. 3 zaměstnání, když jsem postavil,
tak jsem měl 3 zaměstnání. Tak jsem požádal, jestli bych mohl splácet tu půjčku větší částkou, než mi bylo vypočítáno. Oni mi řekli, že ne, že mi přišli o ty procenta, o ty úroky. Takže jsem to úplně v pohodě splatil, ale už tehdy jsem si říkal, že jsem já jinou možnost neměl, než si půjčit, ale měl jsem z toho trauma noční, protože jsem byl zvyklý z domova se nezadlužovat. A dneska, než abych se zadlužil, tak si to radši odpustím. A to je ten rozdíl mezi mladejma a námi starýma, kteří jsme byli vychováváni v určitých morálních, společenských, ale i finančních možnostech. My jsme byli zodpovědní a mysleli jsme na stará kolena. Ti mladí dneska nemyslí na stará kolena, už vůbec ne. Oni žijí, jako by ten den měl být poslední. Staří Římané tomu říkali carpe diem. Tak. Pému další telefonát. Dobrý večer. No, dobrý večer. Vás zdravím, pane Kapa. Držím vám palce a hlavně vydržte, ale doufám, že nás poslouchají Bystrý Ouška, Libor z Vysočiny. Chci vám říct takovou jednu historku. Včera jsem byl s vnukem na pouti a tak nějak jako mě pořád přesvědčovala, můroval a můroval, až jsem mu koupil pouťový balónek. Mm-hmm. No, vzpomněl jsem si na červený balónek, když jsem to četl v 60. letech, jako kluk jsem dostal knížku, možná, že jste to četl. Ano, ano, ano. Autor a tak dále a tak dále. No nic, no samozřejmě balónek, kluk měl radost, že jo, blbnu a balónek mu samozřejmě ulít. No, vrátili jsme se domů. Já večer, abych byl v obraze, tak jsem si zapnul internet, pustil jsem si Seznam, že jo. A s hrůzou jsem zjistil, představte si, že desetina Prahy byla bez elektriky na večer, protože přilít nějaký pouťový balónek vrazil do rozvodné sítě a vyřadilo to transformátor, rozvodný ten na Chodově. A desetina Prahy byla to, tak jsem říkal, ty kluku, Sakramenská ulítne ti balónek a likviduješ takřka celou Prahu, člověče. Jo? Co je jenom taky jako na zamyšlení, jo? Jak nás ty vzdělovací prostředky oblbujou. Jo? On to prej měl být ten horkovzdušný balón. Prosím, že to měl být ten velký horkozdušný balon. Jo, no. Ne, takže, ten dětský. Takže, no prostě, ale i ten dětský, nedětský, prostě byl to balon. No, ano, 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 ano. A když takový balon nebo balónek bouchne do elektrických drátů, tak to vyhodí prostě rozvodnou síť na Chodově, takže desetina Prahy je bez elektriky, že jo, což je takový docela zajímavý, že jo. No nic, no, možná, že to byla taková nějaká jenom zkouška, anebo to už bylo třeba na tvrdo, blackout prostě, že jo? Já bych řekl, že to byla zkouška, pane Libore. No, já jsem takový člověk, který se drží těch Parkinsonových zákonů. Když má být něco špatného, no, tak je to ještě horší. Tak, ještě horší, že jo? No. No. Mě tak napadlo, teď má být to manifestace na Václaváku, že jo, můžeme středu, že jo. No, co kdyby byl zase blackout a vyhodili jsme si... Uvidíme. Jo, nebude ozvučení, nebude nic, začnou blbnout, že jo, jo. Jasný. Uvidíme, jo? Tak jo. Tak mě to tak napadlo, jo, ale rozumíte, jo, já jenom jsem tak dělal tu historku, jo, s tou poutí a tak, jo, ale je to takový docela jako zajímavý, jo, akorát jsem si jako říkal, jak prostě ten mluvčí vlastně tý pražský energetiky, jestli je natvrdlej nebo tak blbej, jo, doufám, že nás ty Bystrý Ouška poslouchají. Oni říkají to, co jim kdo řekne. Takže hele, díky za telefonát, musím jít dál, aby je to tady strašně moc. Mějte se hezky. Mějte se díky, naschle. Tak a teď zase vemu SMSku, já jsem ještě neodpověděl tady na tu otázku Mariana. A to, že jde o tu spolupráci a že, víte, já jsem přesvědčený o jedné věci.
spousta těch stran nových, které vznikly, tak vznikly právě proto, aby roztříštili tu vlasteneckou frontu, takovou tu celou. A jak jinak si myslet o straně, která se už opakovaně pokouší o jakékoliv všechny volby, opakovaně dostává v nespočítatelné množství, ale vždycky volí 20-30 tisíc lidí. A když takových stran je 5, tak to máte 100 tisíc lidí, které by mohly někomu třeba SPD pomoci, aby byla silnější. A některé z těchto stran jsou dokonce, podle mého názoru, ale i podle názoru odborníků, který do toho vidí daleko víc, třeba Martina Kollera, tak ten tvrdí, že některé ty strany, jako třeba Šlachtova přísaha, jsou řízené přímo z centrály pražské. Tak, takhle to, pane Mariáne, tady u nás chodí. Dokud tady nebudou dvě velké rovnocenné vlastenecké strany, které budou se lišit ne programem, ale pouze v maličkostech, detailech a také osobnostmi, které jsou schopni získat 15-20% hlasů, tak se tady nic nezmění. A já mám velké obavy, že takováto druhá strana vedle SPD tady nevznikne, ani nemá šanci vzniknout. A je to škoda. Bylo by úplně lepší, kdyby se tyto strany dohodly, vůbec nekandidovaly, vůbec neexistovaly a aby se dohodly s SPD a šly na jejich kandidátky a pak by to mohlo k něčemu vypadat. Takhle asi těžko. Tak další telefonát. Dobrý večer. Já pozdravím, dobrý den. Tak povídejte. Dobrý den, pan Kapal, Viličkou telefonu. Já jsem napsal nedávno na takový e-mail, vlastně, kde jsem se vyjadřoval vůči panu Vrábelovi, vůči Havlovi a tak dále. Opravdu je politická strana pana Okamury vlastně jediná vlastenecká tady v Česku. A vyjadřoval jsem se tam, že pan Vrábel a Havel, že mi to připadá jako takový, oni mají 85% vlastně programu převzatého vlastně od pana Okamury. A taky jsem se tam vyjadřoval o paní Kateřině Konečné. A docela mě to fascinovalo, co ona dala, ale jak jste mi vy odepsal vlastně na ten e-mail, tak já jsem, myslím, že druhý den nebo třetí den jsem viděl její vystoupení vlastně na mítingu pod tím stánkem. A tam ona prohlásila, že pan Okamura někde veřejně vyjádřil souhlas s politickou situací, teda s politickou situací v otázkách Ukrajiny a vyjádřil souhlas s panem Fialou. Já jsem se nad tím zarazil. Říkal jsem si, no tak tohle není úplně normální, Okamura je zásadně proti takovýhle politice Ukrajiny, že jo, kterou vede pan Fiala uči nám. A v té chvíli jsem si uvědomil, jak strašně tato ženská lže, jo. Ano. Pak jsem si tam našel, tím chci říct, že vy máte pravdu vlastně ve všem, já jsem poslouchal pozorně váš výklad vlastně v tom před touhle diskuzí. Já jsem se ubezpečil, že opravdu pokud se lidi neuvědomí, že si musí o těch různých lidech, který se tam tlačí něco zjistit, tak opravdu budou pořád volit ty blbce takový, že to tak musím říct, protože vente si to, že já jsem si potom na vaše doporučení něco zjistil o Vrábelovi, o panu Havlovi a tak dále. No, o té paní konečně se vyjadřovat nebudu, protože to je opravdu, já to nebudu radši ani říkat. No, a pak jsem si něco zjistil o panu Vrábelovi, o panu Havlovi a já bych opravdu doporučil, já si myslím, že tyhle ty lidi jsou tam kvůli tomu, aby opravdu přebírali politiku pana Okamury, aby pan Okamura se v žádném případě nemohl dostat do vlády. Přesně myslím, tak, je to ano. Protože já si myslím, že vlastně, proč oni to dělají. A ještě jsem chtěl veřejně tady říct, že já si pamatuju pana Okamuru před 10 lety a pan Okamura před 10 lety už se vyjadřoval tím stylem, že my jsme tady pro Česko a české občany, který musí být vždy na prvním místě. Tohle vždycky říkal pan Okamura. A tyhle ty pan Vrábel a pan Havel si to převzali.
A už kvůli tomu mi to nejde do hlavy, že pan Vrábel, když má teda 80%, když si převzal jeho Okamurovo program volební, tak proč teda s ním nechce spolupracovat? To je prostě takový... Odpovím, tak, to vám, je prostě... odpovím vám slovy pana Martina Kollera. Protože já jsem ho poslouchal. Protože jo. Je nasazený. Protože ano, je nasazený tak, na to, aby sebral Okamurovi hlas. Ano, aby sebral Okamurovi hlas a voliče. Jo. Takže já už nebudu zdržovat, jenom řeknu. Ještě jednu věc pro vaši a i posluchači informaci. V roce 2000, před, já nevím, kdy to bylo přesně, je to, bylo to před eurovolbami. Mm-hmm. Tak měl velký podobnou tribunu a podobné ozvučení měl Tomio Okamura, když tady byla Marine Le Pen a Geert Wilders. Ano, ano. A tedy, protože jsme ve styku, tak on mi říkal, že ho to stálo, tedy SPD to stálo, to ozvučení, přes 500 000 korun. A to on měl ozvučení jenom krátce. Když to na tom, toho třetího to bylo ozvučené až k Jindřišské prý, já tam nebyl, ale až prý k Jindřišské a Vodičkovi. Tak kdo to platil? Ano, já jsem se k tomu chtěl na konci... Kdo to platil? Přesně, já jsem se k tomu chtěl na konci dostat, protože fakt nechci zdržovat další, ale chtěl jsem se k tomu ještě dostat, jo, že tyhle ty meetingy a tyhle ty, jak bych řekl, protesty a to, stojí obrovské množství peněz. Ano, ano. A nikde jsem nedohledal, kde ten Vrábel na to vzal peníze, když oni mají transparentní účet, na tom transparentním účtu je 400 tisíc, nebo něco málo přes 400 tisíc. Takže vůbec nechápu, kde on na to bere peníze. Takže to musel zaplatit někdo, kdo ty peníze prostě má. A není to malá částka, tohle leze do 100 milionů. Vždyť se tam taky viděl, jste tam viděl Karla Janečka, neviděl? Viděl. No tak. No to je prostě, já nevím, co si o to mám myslet. Já jsem si to pouštěl, přibližoval jsem si to a opravdu je to... Opravdu, lidi by se měli nad tím zamyslet. A než vůbec někomu dají hlas nebo někomu začnou holdovat, tak by si opravdu měli zjistit, co je ten pán zač. Přesně tak, co je za ním. Tak já si pamatuju, já jsem zažil obě dvě ty, protože jsem starší pán už, a opravdu jsem zažil obě dvě ty dva režimy a můžu vám říct, že přesně takhle se chovala komunistická strana, kdy poučovala ty demokraty takový, že oni to dělají špatně a lhali. Stejně tak jako že paní Konečná a stejně tak jako Vrábel se bojí toho, aby nemusel s Okamurou spolupracovat. Nehledě k tomu, jak jsem vám tam psal, že nehledě k tomu, že opravdu první, co musí být v demokratické společnosti, protože demokracie znamená vláda lidu, a první, co musí být, je referendum. Referendum nehledě k tomu, že ty zvolení politici musí mít politickou a trestní odpovědnost za to, co provedou lidem nebo tomu státu. Ano, ano, ano. Takže pokud někdo tohleto, pokud se o tom někdo nechce bavit, jako pán Vrábel, ten se o tom vůbec nechce bavit, ten nesouhlasí s referendem, jo. Takže pokud se někdo nechce bavit o referendu a pokud se někdo nechce bavit o trestní odpovědnosti, o politiku a státních zaměstnanců, no tak to už není politik, že? To je jasně vidět, jak vnímá demokracii, protože referendum je nejvyšší forma demokracie. Ano, například ve Švýcarsku to mají takhle napsaný v ústavě prý, že ano. To je nejvyšší forma demokracie. A nejstarší demokracie, která vůbec je nejstarší parlament jako takový, tak ten je na Islandu, už někdy od roku 1000, a tam referendum mají taky zakotvené. Tady taky už se 30 let, nebo 25 let, máme to v ústavě, ale není vůle, aby se udělal prováděcí zákon. Ale kdo, řekněte mi, kdo o to usiluje? Jediná strana, jediný člověk, kdo o to usiluje, tak je Okamurova strana. Ano, přesně tak, SPD. Který usilují o to, aby bylo v zákoně, že to referendum musí tady být prostě. Tak jo, ale díky moc, aby se dostalo taky na zadní. Za co? Jo, jasně. Naschledanou. Takže si mějte hezky, naschledanou. Tak máme další SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapale. V druhém kole je pana Jana Zvirtek-Hamplová za Kroměříž podporovaná stranou pro zdraví Pavlína Střince. Paní Pavlíno, paní Zvirtek-Hamplová je žena, která udělala pro lidi tady poměrně dost. A protože je dobře, aby se
vyměnila, aspoň trochu vyměnila ta skvadra, co je v Senátu, tak proto jsem říkal, že by bylo dobré, aby se tam paní Zvěrtek-Hamplová dostala. I když kandiduje za stranu pro. Bylo to celkem jasné, protože s nimi spolupracuje. Takže, víte, já budu teďka citovat okřídenou větu Winstona Churchilla před válkou, nebo za druhé války, když mu vyčítali jako velikému komunistobícovi a nenávistí ke komunismu jako takovému, že se spojil se Stalinem, tak ti novináři mu to vyčítali a on říkal, víte, když chci porazit Lucifera, spojím se i s čertem. Tady ten Lucifer je na straně tohohle z té skvadry, co je v Senátu. A tak proto jsem říkal, že by bylo dobré, aby se paní Zvěrtek-Hamplová do toho Senátu dostala. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapole. Myslíte, strana z 10% něco dokáže změnit demokratickou cestou? Kdy dokáže SPD něco změnit, když lidé je stejně nebudou volit? Lidé jsou spokojení a SPD nechce jít do silnější konfrontace, píše Kamil Juřík. Pane Kamile, vy jste známý pro nás, tedy pro lidi se Svobodného rádia, tak jste známý revoltář. Takže já vám odpovím asi takhle. Za prvé, ano, ve volbách mělo 10% SPD, teď už má přes 14%, aspoň preference. A já vám řeknu něco jiného. Můžete mi říct jednu jedinou stranu, která si říká vlastenecká, která by získala aspoň těch 10% a 20 poslanců v parlamentu? Jestli ne, tak neplivejte na SPD, protože pokud taková strana není v parlamentu, tak SPD je nejlepší pro ty lidi, kteří chtějí, aby se tady něco zlepšilo. Tak telefon, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapole, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím. Zdravím. V další době. Zdravím, chtěl jsem perfektně za vaše pořád, jako, že jste perfektní a vydržte v boji. A chtěl jsem říct, že ten pan Mat pro Mariana z TGK, že ten Matura je zapletený do tunelování vody v Ostravě. Bylo ten krásný pořad u pan Novotný, se to jmenuje, nebo tak nějak. To Jindřich Novotný, tak si jmenuje. Ne, Radek Novotný, Radek Novotný. A Radek Novotný, jo, Radomír Novotný, jo, máte pravdu. A na ty demonstraci v Praze, víte tak, tam, kolik tam bylo mohli v Pražáku? Tam většinou byli přes polní. Tak právě ta demonstrace v Ostravě ve středu může být právě, tam bylo, tady u nás bylo hodně lidí ze Slezska a doufám, že přijde všichni ve středu a může to právě ta změna, jako ten opravdu vlastnici může být v Ostravě. Takže se těším na ty a díky za vaše pořady. Proč by nemohli být v Ostravě? Přesně tak. A to je vlastně, to je tam, že oni se stěhovali do Prahy a tam v té Praze, jak vidíme, jak Praha volí, tak to víme ten, takže ano, ten ano, tak ano, za, ano. A ten pan Matura je za ano, že tak víme, že to je šestikolka, že? Tak to je přesně tak, jako přesně jak to vidí tam Martin Kuler a že je to tak. Takže díky za ten a i byl perfektní pořad s panem Grigorianem, jsem poslouchal, takže výborný tež byl, takže díky za vaši práci, vydržte a jsme s vámi a budeme vás furt podporovat, no. Díky moc, mějte se. Mějte se, krásně. Naschle. Naschle. Tak jdeme dál. Dobrý den, pane Kapal. Rád poslouchám vaše rádio. Strana Pro má jednoho kandidáta do Senátu a je to skromně říže Jana Zvěrtek-Hamplová. Přeju hodně zdraví posluchač Pavel Samek z Čibuze. Pane Pavle Samku z Čibuze, paní Jana Zvěrtek-Hamplová je kandidátka ze strany Pro, ale jako nezávislá. Ona není členkou strany Pro, to je nezávislá, nicméně je za stranu Pro. Mně se spíš jednalo o to, protože jsem to nikde nedohledal, nebo jsem bezpečně neměl čas, tak, ale z toho, co mi tady píšete, tak paní Zvěrtek-Hamplová je jediná z této strany, to znamená, že pan Tomáš Nielsen neuspěl. To jsem chtěl vědět. Tak, jdeme dál. Dobrý večer všem, omlouvám se, přišel jsem pozdě a nejsem si jistý, jestli demonstrace 28.9. bude v Ostravě a současně v Praze, tak jsem to pochopila. Pane Kapale, prosím, je to tak? Děkuji, Ema. Ano, pokud teďka se slyšela paní Emo, tak to říkal Bohdan ze Slezska, že toho 28. bude
demonstrace i v Ostravě, je tam pozván Tomio Okamura, protože tam kandidoval, je to jeho volební okrsek, bude tam i Radim Fiala, protože je Moravák, a bude tam i Jaroslav Bašta, protože to je kandidát SPD na prezidenta. Takže je to 28.9., tedy teď, a je to v Ostravě. Další SMSka. Dobrý večer. K volbám jsem dolezl i přes špatný zdravotní stav, vědom si, že každý hlas opravdu důležitý je a platí to dvakrát vzhledem k Senátu. Prosím všechny, kde ještě půjde volit proti vlastizrádné bandě 5K, jděte a pokuste se je zablokovat. Kdo se voleb nezúčastní, nejen že tím podporuje tu cizím zájmům sloužící chamrať, ale zříká se i morálního práva na ten sajrajt nadávat. S pozdravem, Jirka z Pardubic. Pane Jirko, máte naprostou pravdu. Já, i když jsem ve Staré Boleslavi Brandy, se neměl koho volit, protože tam nebyla jediná vlastenecká strana, ani jediný vlastenecký kandidát, tak přesto jsem tam jel kvůli účasti a měl jsem to 70 kilometrů a hodil jsem tam obálku s bílým papírem, aby nikoho nevolil, aby se nestalo to, kdybych to nějak přeškrtnul, nebo to, aby to zase neuznali, jako se to stalo Okamurovi, ale abych byl zaznamenán jako volič. Tak. Dobrý večer. V Jeseníku si občané zvolili to jakési top 09 stupňů. Budou mít těžkou zimu. Já volím SPD, ti mohou topit třeba dřevem i na 30. Zděnek z Jesu. Jeseníku, děkuji za vaše rádio. Pane Zdenku, my jsme na tom stejně. My si taky tady topíme dřevem a samozřejmě zimou tady netrpíme. Tak další SMS-ku vemu, tady někdo. Vážený pane Kapole, vaše práce má smysl, vaše práce nám vlévá krev do žil. Děkuji, Marie. Děkuji, paní Marie, za uznání a proto to dělám pro takové lidi, jako jste vy. Teď vemu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, tady pan Vlastimil. Já jsem vám chtěl jenom říct, jestli jste slyšel o volebním úspěchu Tomáše Vandase, že byl zvolen v zastupitelstvu. Já jsem to dneska snažil se nějak nahlídnout, nahledat a nedostal jsem se tam k tomu. Takže on byl v té Bílině zvolen, jo? Ano, ano, dostali 7%, získali 2 mandáty. Kolik tam mají zastupitelů? Ono to je 14-tisícové město. Je, to vám nepovím, to vám nepovím. Mm-hmm. Ale co ještě vím, že tam byl zvolen i pan Oldřich Bubeníček, bývalý hejtman za KSČM. Ano, znám ho osobně, dokonce jsem ho znal, ano. Víte, takže díky za informaci. Děkuji vám, nashledanou. Nashledanou. Vážení přátelé, a já ještě tady jsem dlužen jedno poděkování. Jestli nás poslouchá pan Petr Stuklad, tak mu moc a moc děkujeme, hlavně Soňa, za ten opravdu nádherný česnek, který jste nám poslal. Ten kupovaný se s tím, co jste nám poslal, vůbec, ale vůbec nedá srovnávat. I chuťově už jsme si ho udělali na nějakém tom jídle, a takže moc a moc děkujeme, udělal jste nám tím balíčkem ohromnou radost. Takže, pane Petře Stuklad, jestli posloucháte, tak díky moc. Tak, vážení přátelé, ještě vemu jednu SMS-ku. Tak, tady už mi píšou v té SMS-ce, že byl zvolen Tomáš Vandas, já ho vemu do rády a potom zase někdy budeme si o tom povídat. Dobrý večer, vážený pane Kapale, vždy, když někdo mluvil o povaze nás Čechů nezrovna úctivě, tak jsem vehementně oponovala, ale dnes už nás nebráním. Národ, který si sám pod sebou řeže větev, si to nezaslouží. Jsem otrávená, znechucená, ale boj nezdávám. Olga Králová, Dobronína. Paní Olgo, já vás velice, ale velice cením si vás, protože nemá smysl vzdávat boj. Musíme se prát do posledního dechu, protože jenom to má smysl. Ale to, že jsem znechucen, taky jsem znechucen. Víte, já jsem tady před volbami, tak jsem tady hovořil delší dobu o tom, proč ty volby jsou tak důležité, že by to mohlo vnitřně rozkolísat tu pětikolku a mohla by se rozhádat natolik tlakem ze spoda svých straníků, že by se mohli v podstatě rozhádat a jít od válu. A jak je vidět, na účasti volební
tak těm lidem to, co sami dělají, ta pětikolka, vůbec, ale vůbec nevadí. A už od loňských voleb, do loňských říjnových voleb, jsem věřil v spud sebezáchoby českého národa, českého voliče, když zvolil dvakrát prezidentem Miloše Zemana, poprvé proti člověku, tomu Schwarzenbergovi, který tady Čechem je asi tak jako já Rakušan, ani neuměl českou hymnu, ani melodii, ani slova, a podruhé proti tomu panu Nevím, proti tomu Drahošovi, tak jsem věřil, že bude mít trochu půdu sebezáchovy i v těch parlamentních volbách. Neměl. A tím jsem přestal českému voliči věřit. Potvrdil mi to teď těmi komunálními volbami a senátními volbami. A to i přesto musím říct, že jediné SPD v těchto volbách mohutně posílilo. Ale neposílilo natolik, aby mohlo ovládnout některá města, ale bude jenom v opozici. Takže v podstatě nic nového se nedá čekat. Tak, vážení přátelé, protože se nám nachýlil čas, tak mu ještě jednu SMS-ku. Nech je tady tolik, že se budu snažit odpovídat postupně SMS-kama. Nebyla to německá hymna, ale skladba Haydn Emperors, hymn z Alba 100, Meisterpieces. Jo, Martin Dukas, Svobodné rádio. Martine, prosím tebe, jestli mě posloucháš, tak možná nevíš, ale Josef Haydn složil tuto skladbu a nabídl ji Rakousko-Uhersku jako státní hymnu. A ono ji vzalo jako státní hymnu. A protože Adolf Hitler byl Rakušan, tak si tuto státní hymnu původně složenou Josefem Haydnem převzal, změnil aranžmá, změnil rychlost a vzali jako známou Deutschland über alles. Takže když se pouští Haydnova píseň, a tady to máš i napsaný, ono to je anglicky, takže to je jasný, ale Emperor's Hymn je císařská nebo imperátorská hymna. Císařská hymna. Imperátor nebo imperator je císařství anebo říšská říše. Imperátor je císař, ale. Takže si tam nevědomky, jsi to tam pustil ty, tak si tam dal nevědomky císařskou rakouskou hymnu, ze které se později jenom změnou rychlosti a aranžmá stala nacistická německá hymna. Toto všechno bychom měli vědět. Tak to je ode mne vše. Já se s vámi, vážení přátelé, loučím. No a zítra od 19 hodin se mi po Skypeu ozve analytik, matematik, ekonom a skvělý glosátor, docent Radim Valenčík, který bude hodnotit nejenom naše, ale i italské volby. Takže v podstatě budeme hovořit o tom z jeho hlediska, o čem jsem hovořil dneska já. Takže já se s vámi loučím a doufám, že se ve stejně mohutném diváckém ohlasu uslyšíme i zítra od 19 hodin. Ode mě je to všechno. Dobrou noc.